Ahoj, vítám vás u nového videa. Stále jsem přemýšlela, jak zpracovat všechny ty hromady ovoce, které se letos urodily, a vzpomněla jsem si na babičky pečený čaj. Na 2 zavařovací skleničky pečeného čaje budu potřebovat přibližně 800 gramů ovoce. Já tu mám 150 gramů mražených borůvek, jeden pomeranč, který si očistím a nakrájím na menší kousky. Pak přidám 3 švestky, také na kousíčky, jedno jablíčko a jednu hrušku. Na tomhle receptu je skvělé to, že můžete použít ovoce, které máte rádi, a taky si přizpůsobit jejich množství. Nakrájené ovoce si dám do nádoby od domácí pekárny a přidám ještě 3 lžíce rumu pro vůni, no a taky kousek skořice a badián. Nádobku vložím do domácí pekárny a nastavím si na program kompoty a nechám ji hodinu a 10 minut běžet. Případně můžete čaj upéct i v troubě. Hotový čaj je potřeba dát rychle do skleniček, aby se horkem zatáhly. Takhle vzduchotěsně uzavřené vydrží i několik měsíců. Případně je můžete dát do lednice a rovnou používat. Mějte se krásně!